Československé sdružení Jazva. To jsou Češi, kteří milují balkánskou kulturu, kteří milují balkánskou gastronomii, balkánskou muziku, především jihoslovanskou, proto jsme zorganizovali první jihoslovanský mejdan na Baráčnické Rychtě. Je plno, takže doufáme, že příští mejdan bude ještě lepší, ještě větší. Mislim, da je ta dogodek danes super dogodek, ravno zato, da se Čehom pokaže, kakšna je kultura južnih Slovanov in je lepo, da Čehe to zanima. Mislim, da imamo veliko za ponuditi, Slovenci še posebej, slovensko vino, slovensko kulturo in veseli nas, da smo danes priča temu dogodku občanskega združenja Jazva in da bo ta dogodek postal tradicionalni in da se veselimo še podobnih takšnih idej in iniciativ v prihodnje. Balkánska kuchyňa v České republice je velmi populární, tak proto jsme my přivedli až sem, aby ty lidi to ochutnali tady, aby si to dali, aby prostě zažili ten Balkán, jak ho zažíváme my. Tady dneska slavíme na jihoslovanském mejdanu a taky jihoslovanskou knihovnu Domu národnostních menšin a já doufám, že až se slavnostně otevře u nás 19. března, tak se všichni setkáme, ale pro změnu přímo u nás v Domě národnostních menšin ve Vocelově ulici číslo 3 na Pražských Vinohradech.